Pojďme se podívat na první přihlášení do aplikace, které provedeme skrze registrační e-mail. V e-mailu kliknu na tlačítko Přihlásit se, což mě přesměruje na první přihlášení v aplikaci. Zkontroluji si, že mám vyplněné role, které potřebuji, a kliknu na Pokračovat. Odsouhlasím podmínky a mohu si již zvolit heslo. Heslo musí být dostatečně silné, proto volím malá i velká písmena a číslice. Jakmile znovu potvrdím heslo, mohu pokračovat. Heslo si pro jistotu uložím v mém prohlížeči, tak abych ho měla příště předvyplněné. Kliknu na Přihlásit se, kde mám tedy již předvyplněno, a zakliknu ikonu Zapamatovat si mě. Díky tomu se už vždy dostanu přímo do aplikace bez nutnosti přihlášení. Po vybrání role se mi zobrazí úvodní obrazovka s prvotními informacemi o aplikaci. I hned poté si aplikaci přidám přes ikonu hvězdičky do oblíbených záložek. Záložku si pojmenuji, jak potřebuji, tedy například aplikace AdHance, a uložím. Pokaždé, když v budoucnu budu chtít otevřít aplikaci, tak mi postačí otevřít nové okno prohlížeče a kliknout na oblíbenou záložku. Poté jsem okamžitě přesměrována na úvodní obrazovku bez nutnosti přihlášení.